Tak já si vyplním ten mezičas, který nám trošku mít podhalí člova, zvlášená hlava. Jinak pokud se podíváme na další pokračování toho projektu, tak statisticky jednu třetinu toho projektu na vyražení tunelu máme za sebou. Před námi se samozřejmě nachází ta nejdůležitější část, to je část, která bude po ulici Evropská. Ale samozřejmě doufáme to, že se nám nejví těle těch slušných lidských podnikářů byly tohle část uležit podle toho časových plánů, takže pokudeme to pokračovat jedná. Samozřejmě tohle to je terminový štít, to znamená typ ETV. V současné době je tam technologie patří k tomu top tech, co je technologie vymyšleno. A samozřejmě ještě představím tady výrobce. Výrobce jsou, že tohle to je firma Hennigmann v Německu. Hlavní data na to pravdu výrobce. Já bych si dovolil do Štefany dostavit. To znamená, teďka současně končíme letu. Adeo.